Život je, co udělali božrali. No, oni čekají na autobus a oni jsou mít maleká. To udělali někdy v noci, když byli božrali tady. Ale hořčičko! Se to mě nebavím. Já tady mám výšku. A ty si dej pozor. Ty moc dostala. Dej si pozor. Ty kraje, ty kraje, já už se nebudu na vyjele. Já jsem zabil, že na chování. A já můžu vyhodit ze školy. To prostě Ne, čtyři kluci, tak jsme měli autobus, ať já mám tam kluci. Problém, odpočím, že jeleť tam není. A byl jeho přijat. On chudák, jen tak, takže to brzdě. Takže, že měl dobrý prostě, paní. Že jo. Ale oni potřebují tu kontrolu.